jsme si pro vás každoročně připravili koledu. Jedeme na to. Slava už je zní, jedem na saní, kluci křičí, zvonek zní, jenom táta stich. Kouká na syna, z uši napíná, co to slyší v roničkách, na co vzpomíná. Roničky, roničky, kdo pak vám dal vás? Kašpárek maličký nebo děda Mráz? Roničky, roničky, co to zvoní v nich? Maminčiny, písničky, Vánoce a sní. Tak, přejem všem šťastný a silný Vánoce, krásný nový rok a tímhle tím vyzýváme ostatní závody, aby se připojili k tyhle ty skupinové koledě. Díky. Ahoj.